Přátelé, kamarádi, vítejte v dalším pokračování hry Subnautica Below Zero. A už jsme se dostali na toto místo, což je stanice Delta Molo. Takže to tady prohledáme, tady pokračuje náš příběh nyní. Pátráme po té svoji sestře. Takže teď jsme byli hodně v oceánu, podíváme se tady trošku na tu souš. Co se tady děje? Jestli tady nenajdeme nějaký stopy, ale co to je? Sebrat sníh. Se dá asi taky pít, nebo házet. Házet. Každopádně si musíme hlídat teplotu. No tady ta kytka nás zahřeje. Buď ta kytka, anebo prostě zpátky do moře. Hele, tamhle je nějaká raketa, nebo co to je. Napijeme se. Uchází nám trochu voda. Schválně jsem si vzal na cestu hodně tí filtrované vody. Aby prostě jsme jí měli dostatek. A těch kytek je dost. Je to sci-fi z jiné planety. Takže super záležitost. Boj o přežití. V nehostinných podmínkách. A to je nějaká planeta vedle. Takže kyslíku, jídla, pití máme dost. Je tma. Budeme tady pátrat. Kam se dostaneme tady? Bych se nepustil a zase úplně moc daleko tady. Nějaký plot. To je skála zase, jo. Kudy jsem sem vlez. Přeskočíme to tady. Radši k nějaký kytce. Rána zahřeje. Tady to vypadá, že hypothermia imminent. Musíme se zahřát rychle. To je tady. Tady. To se vzdala cesta ještě. Dobrý. Máme baterku. Tady někde je cesta ještě. Ale ta baterka taky je na baterie, takže to si taky musíme hlídat. Samozřejmě, když dojdu, tak si zase můžeme vyrobit ty baterie. Hej, jaký tučňák. Co ty tady děláš, kámo? Jak je tady víc. Nám dejte nějaký info. Co by nás mělo zajímat. Nějaký výřez ze skály.
tady. Kam nás to zavede? Můžem to těžit, nemůžem. Tady je cesta. Tady koukám hlavně v té jeskyni. Jsou optimální podmínky, co se týká teploty. Možná proto jsou tady ty tučňáci takhle nalezlí. Jestli mám baterie, nějaký náhradní do té baterky. Svítil na 61% nabito. Ono to území tady zřejmě ty jsou... This technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously recorded distress call. Interesting. How about I can use this new data to identify where that call was coming from? Tady odsaď pocházel nějaký signál. Signal location uploaded to PDA. Jo, takže se nám to nahrál do toho PDAčka. Tady odsačil nějaký signál. Co to je za místo? Nějaký vysílač? Tady správa signálu. To je tady. Zdroj nouzového signálu. Ale to je nějaký prázdný, stejně nevidím teda. A tady. Krychli. Jsme sebrali. Koukneme si, máme. Máme ji tady. Jontová krychle. Nabito 100%. Ale už je bílej den. Super, to jsme chtěli, že jo. Tak nám trošku ubývá teplota. Nazdar, borci. Máme tu krychli aspoň. Tak něčemu asi bude sloužit, jo, to akry. To tady prozkoumávat na povrchu, no, co tady nás potká. My na to asi nemáme ještě nástroj na těžení. Můžeme se najíst. Na mě chýřovec je k jídlu. Stužkovník. Malá rostlina obsahující kyselinu. I máme lékárničku, když tak, vejce. Tady jsou různý plány, jak co vyrobit, co na to potřebujeme. Signály a různý, po té mapě, po té planetě různý místa. Objevený nebo k objevení, můžeme si tady fotit. Tam zase nějaká tma. No to je jenom díky, že jsem tady byl v té jeskyni. Je zase ta teplota dobrá. Vyfotíme nějakého tušňáka do sbírky. Nebo tady partu. Tak už jsme se ho vyfotili. Takhle. Tohle jsem fotil v moři. Deník. Šestý den. Neznámá žena. Toto je předehraná zpráva. Pokud to slyšíte, jste na cizím území. Pokud víte, co je pro vás dobré, tak odsud sakra hned vypadněte. Další záznam. Použijte bojky označení míst. To víme. Nyní s povrchovou podporou.
Použijte svůj Xenowork z PDA k zobrazení nebo skrytí signálu dle vašeho uvážení. Zase tady hlídáme teplotu. Tak. Jdeme. Tady někde je taky ta stanice Delta. Odkud jsme sem přišli. Musíme to tady pořádně si tu zabnout jako užijem, že jo, prostě. No. A někam spěchat. Tam si užívat tento otevřený svět. Napijem se. Dobré. Sebrat sníh, já počítám, že se může hodit. Tady je sněhová koule. Zahodit, přiřadit rychlou volu. Koukneme se tady. Že jsou tady tyhle ohřívačky. Tady je to, tam máme nouzový zásoby, jeden sně. Tady je ta stanice Delta, tady jsme sem teď přišli. No my to jdeme, tamhle k té raketě teď jdem. Tady je co? Zdroj nouzového signálu. Jdeme tady nahoru. Tady je jedna cesta. Nějaký vysílač bych řekl. Musíme to. To prohlídeme všechno. Tak mám i nůž. Případně. Vejdole jsme šli, že jo. Tak je takhle plochá. Takže myslím, že tady tou cestou se k tomu vysílači dostaneme taky. Jsme tady na cestu. Už je pořádná zima. My jsme nezmrzli. Pěkný výhled. Co to tady máme? Jaká jeskyně? Hypothermia imminent. Přijel se ořad. Ten to máme k tomu vysílači. Můžeme jít tady dolů, do nějaké jeskyně. A se tam dostat k tomu vysílači. Nahoru. Tady nebyly nějaký příšerky. Máme tady se ten krystal. Taky PDAčko. Deníky a komunikace. Emanuelu speciální. Hele. My zjišťujeme, co se tady stalo, že jo? Tady byli nějaký vědci na této planetě. Nějaký terminál. Taky nejde otevřít.
Tady teplota ne. Se nemění. Hele. Tak to je. Zůstaň stát, Altero, jsem mimo hranice. Nejsem s Alterou. Známá žena. If you're telling the truth, you're out of your mind. If you're lying, there'll be hell to pay. Wait! Počkej. Stay off my land. Už jsem mimo moje území. Hele, tady, takže tady nejsme úplně sami, jako člověk. To masáž. The woman in the exosuit has been traced as far as my technology will allow. It would appear I'm far less alone on this planet than I had anticipated. Takže nejsme tady sami, no. Jsou řadnice signál hrány. A tamhle. Poslední známá pozice, pilot. Je ta žena, tak ona zmizela. Buď do toho oceánu. Kouknem. Tady. Pilot. Poslední známá pozice. My můžeme různě vypnout sledování, který budeme chtít, jo. Tak. Hele. Hlavně si hlídat teplotu. Stanice Delta. To je ono. Sem jsme chtěli. No. Tady můžeme úplně, tak jsme se sem krásně dostali. Nahoru. Hele. Perfektně udělaná hra, ale to je velký masakr tohle. Úplně bez chyb, jo, grafika, úžasná, příběh, jedinečnej, patráme po svý. Dceři. Tak se tam koukneme, jestli je to otevře. Hlášení stavu. Deníky a komunikace. Hlášení výsledku pozorování. To si pak přečtem někde v klidu. Satelitní průzkum aktivní. Co to nějak věje? Nedostanu se nahoru, jo? Tady jsou nějaký... schody. Pak je tady. Port modulu testovacího režimu. A tady něco třeba budeme ještě muset nějakou součástku najít, jo. Hele, ale my potřebujeme kam zalíst kvůli teplotě. Rychle potřebujeme nějakou tu kytku, to je tamhle. Potřebujeme se zahřát. Uložíme to. Máme progres. Ale jídlo, pití, jo? Ještě, že mám zásoby. To taky bylo doporučený, když se vydám někam dál. Máme základnu, že jo, v tom oceánu. Ale abych si sezbíral nějaký ryby a podobně. Udělal to pití. Vejce ne s ním, ale tohle s ním, jo? Nech jířovce. Stuškovník, malá rostlina. Sněhová koule, tady máme to pití pořád, jo. Sůl, křemen. No, takže i to jídlo bych tady hledal. Nemáme úplně nejvíc. Tady je teplota oka. Něco určitě najdem. Lékárnu berem. Filtrovaná voda berem, tady nějaký kofí. Co je tady? Nutriční tyčinka, takže se najíme. No perfekt.
Pěmse. Takže všeho máme mraky. Co je tady? Se dá taky projít. Co je? Se PDA, deníky a komunikace. Alien Intruder, víc než podvádění. Fred Lachance. Tady Jeremie Margo. Asi tady měli nějaký ty své pokoje. Co to tady měl nějaký plakát? A já mu tam nechám. A co mi bude plakát, že jo? Tady plakát. Sea Truck. To je nějaký vozidlo na moři. Jsem zahodil. Čemu mi je? Teču na něj. Tady, co tady? Zase pér, já to si fakt potom v klidu přečtem. Já si to tady všechno vyzbírám. Hlavně není někam spěchat, že jídla pití máme opravdu hodně. A radši to tady vyzbíráme zase plagát. Nebudu sbírat plagáty. Když se sem... Bychom se sem pak měli vracet kvůli něčemu, že jo? Pročtem si to. Holící sada. Tam něco. Co se to může hodit? Co tady ještě? Zaramovaný obrázek. Můžeme si třeba vzít na nějakou tu naši základu, že se to potom vystavíme. Na téma ku vesmírnou loď. Ale kušetma zase. Tady jsme to prozkoumali. Co tohle neotevře, že jo? Tady to otevřeme. Že jdeme ven. Dobře to. Takže tady se dá jít. Tak baterky máme. Dost ještě. Zkoumat dál. To jsme to prošli, no tady možná byla tady ta chodba a tady jsme byli asi. No tamhle je ten plakát s tou lodí. Co je tohle? Databox. Vyhledává suroviny a vraky v dosahu. Monitorovací místnost. Konstrukční plány. Takže získali nějaký plány, tak se hodí. A nemusíme. Hypothermia imminent. Tady vím, že byl. Jo, my můžeme tady zalíst, jo, takže rychle. Fuj. Je tvrdo, no, ono je to jen tak tak vždycky. Uložíme. Musíme si dávat pozor, no, na všechno.
Stanice Delta. Vidíme tady. Cushy setup. Must belong to one of those higher uppers. Nějaký nejvyšší důstojník tady. Vegetil. Nepostel. Tady něco tak je. Koukneme tady, co tady je. Emmanuel Desjardins. MMPDA. Sam really got under management skin. I didn't know she had it in her. Takže ta Sam asi byla taky vysoce postavená. A to je ta naše ségra. To je. Aha. Uklidňovátko. Spak. Na venku slyším nějaký. Jsou ty pingvíni asi. Plagát. Máme tady. To je nějaký zasněžený tady vevnitř. Nějaký jídlo. RDA. Je tam nějak venku červeno. No ta ženská na tom lítacím přístroji mě docela překvapila. Tak aspoň víme, že to nejsme sami. Něco říkala, jestli jsme z té Altery, z té firmy. Jsme říkali, že ne. OK. Už to můžu zase zasnout. A četříme baterku baterce. Podíváme se tady. Ale co to? Sníh. Tady jsme docela vysoko. Zdroj nouzového signálu, to je ta ženská, jak jsme jí tam. No spíš ona, jak nás překvapila. Tak kouknu ještě, jestli jsme to prolezli. Tady jsme byli, ještě tohleto, jo. Zase sníh. Tady jsme byli, kouknu kolem toho. Tady venku ještě něco není. Zase nám je jaká zima. Oh-oh. Byla celá vejška na ní. Asi neprojdu. Tak je to pořádná vejška. Co tady? Už je teplejc, jo. Vylezeme zase dírou. Zaměř to víc nejde asi. Ani skrčit se mi nejde tady. No hlavně jídla pití tady máme dost. Nemusíme tady spěchat, protože... Já si tady... Můžu hlídat jenom tu teplotu. Když si pohlídám. Stanice Delta. To měli tady takhle na kopci, no. Jsme to už prolezli. Ale zase jsme tady nevzali tohle PDAčko. Na rybách. Nový záznam ve vaší databance. No jdeme zpátky radši.
Krása. Tak si někde v klidu přečtem to info. Jsme sebrali spoustu informací, záznamů. Cesta vede jinudy, viď? Někde dolů. Tady. A tady se zahřeme. Tak je tady. Tamhle je ta ženská tím směrem odlítla. Tak asi jsme to tady dohlídli. Počítám. Stanice Delta. Taková plošina ještě. Je dobré, že tady je těch kytek na to ohřívání všude dostatek. Se hodí. To je ta naše základna, 621 metrů od tam je stanice Delta. Co pak máme tady? A další cesta. Pití. Se dá vylíst. Vede toto. Vypnu hlavně baterku. Tady asi nic moc není. Chci tady něco zapomenout, jo? Rozkoumat. Tady je další jeskyně. Okay. Možná jsme tady byli. Jo, asi jo. Kde si pálilo na tohle vlíst? My jsme byli, no. Stanice Delta. No, šlo by to rovnou takhle tam jumpnout do toho moře, ale radši ne, co? Nebudem to pokoušet. Nouzové zásoby, tady má ta základna, tady stanice Delta Molo. Že už jsme to asi prošli. Já počítám.
co tučňáci? Máme z toho moře ty. Ten dým, ten kous, co to je? To je nějaký. To moře prostě něco vyvěrá, no. Ještě tady. Jdeme úplně doprava. A tamhle vidíme něco. To je masakr. Co obrovskýho v tom moři. Tam plaval. A tamhle ještě asi plave. Taky Leviathan, no. Perliba nějaká. A zahřejte. Holky, potřebujem to. Je to krásně udělaná hra, no. No sem, kde máš nějakou stopu? Jak tě máme najít, jo? Si pak přečtem ty zprávy a ty informace, tam něco bude. A jdeme směrem k tomu molu. Je tady. Už jsme šli asi, že jo? Určitě, no. Taky řasy. Co za chvíli bude tma. Jsou ty tučňojdi. Máme plážičku. Krásnou. Jdeme k tomu molu, tady jsme to prošli krásně. Myslím si, že průzkum oka. Vyskočí. Ne. Tady jo. Jenom trochu pití nám chybí, no. To není nic strašného. Tady to molo. Můžeme tohle obejít. Máme široširý oceán, moře. Co je super, že se to neodehrává za mě jenom v tom moři. Ale i na té pevnině. To je perfektní. Cargo. To jsou nějaký bedny. Už jsme to vybrali určitě všechno. Odpadkový koš, tady zase na kafe věc. Hele, a co? Vy ta káděnka, to jsme tady minule nechali. OK. Se tohle přeskrčíme, uložíme. Ovládání. Zemník nahoru, dolů je C. Tak
Kaseno v moři. To platí. Hypothermia imminent. Ale musíme se ohřát teda v tom moři. Ne? Slyším nějaký zvuk. Já vím, že z té pevniny jsme tady přece viděli. Tamhle je. Jo, tamhle je ta příšera. Ty prdel. Oh, oh. To je masakr. To je hrubý. Tam nechceš, že jo, tím směrem. To opravdu obeplujem. Jo, C-čkem je to v tom moři. Jako s tímhle nožíkem. Se nám asi vysměje. Já nevím, tam, ne, tam asi nejdem, co tudy. Co je tady? No, tak jako tam se nevydám. Půle mi nudy. Dá se... Dá nějaký slyším signál zase. Napijem se, tady máme dezinfikovaná voda. Super. Zase velká filtrovaná voda. Tam a má 100%. Co je tady? Holicí sada, luxusní holicí sada. Nemusím mít v rychlém slotu, že jo? Plagát, taky ne, že jo? Plagát zahodím, ten nepotřebuji. A už je tma. Tak o to hůř ve tmě. Plavat kolem ty příšery. Ještě nějaký měsíc a tady kolem nás kruží nějaká planeta. To hezky, ne? Plavím na tu naši základnu teď. Tam si to pročtem různě. Půjdem do té vody, no. Nevidím, nevidím nic. To je ta naše základna. Ty prdla, to může být rychlej proces s náma. Já už to slyším. Tak tam se mi nechce, ty jo. Ve tmě. To ne. Ty prdo, to bysme byli... To bysme byli na cucky. A jak to? Vydržet? Přes tu noc, no. A doleva, je to tamhle doleva. Bych to mohl úplně tady... Obejít někam po pevnině doleva. Tam nějak obsnem, no. Bude to jako masakr. No, tady už... Nouzové zásoby. Vložíme. No teda já nevím, jo, komu se tam chce. Neuvidím nic, že jo. V té vodě. Když zhasnu tu baterku. A jo, tak není tak strašný. Krásně, jak je to osvětlení. Ty rybičky modrý, to je úžasný. Opravím. Poplavem tady trošku po levý straně. Kurňa. Odkač to je? Oxygen. Plavte na hladinu, jo. Čiže to hlásí. Vlastně to je ten Leviatan ke posrandě. Tamhle je dole, ty prdo. No tak to je teda hustota. A plavu tady úplně doleva. Úplně to obeplavé. Ten je hustej. Úplně to musíme obeplavat, protože...
Tam jako ne. A ono ještě sněží. Kde je? Že? Ježišmarja. Ono jich je tady víc? Ono taky nějaká potvora. Nevím, jak můžu blízko nich. Co to tady je? Nebudem se vlka bát. Oxygen, neboli kyslík. Ještě tady nějak proplavem. Tamhle základna. Je to tady nádherný. Někde ve vesmíru na vzdálené planetě. Masakr. Co to tady je? Vzduch je vyčerpán, jo? My jsme se z toho napili. Teda nadechli. To, že tady žádná příšera není poblíž. Stanice Delta, tam jsme teď byli. My to hodně obeplouváme. Tady je ta naše základna. Oxygen. A rychle na hladinu, protože no, nás to bez kyslíku dlouho nenechá totiž. To bylo jen tak teda, jo. No takhle aspoň se nemusíme dívat na ty verliby, jenže nemáme zase přehled, jo. Co se s náma děje? A dobrý, dočkali jsme se dne. Koukneme dolů radši. Mně tady něco bylo. Jídla pití je dost. Že kolik tu máme metrů? 236. Jo, to je hluboký. Slyším zvuky, teda nebezpečný. No, jo, aha. Rychle. Dobrý. Slyším nebezpečný zvuky, teda. Se nějak prší nebo sněží. Lezu tady někde. Jo. Na pevninu na chvíli. Nehostinný podmínky, no. Je to základna. Něco kolem 100 metrů. Jdem do toho. Ups. No dobrý, se hezky radši rozhlídnu, či jo, nejdřív. Až někam poplavem. Ty prdo, zprava něco obrovskýho slyším. Jsme tady. Tak jdeme zpátky na to naši základničku, pak si uděláme nějakou větší. Oxygen. Tady? Jak jeřovec bere. This upgrade would be greatly enhanced with the construction of an underwater vehicle. Takže si můžeme udělat nějaký mořský, nějakou loď pod mořskou. To berem. Je tady. Podíváme se. Vyrobíme se nějaký pětí, to je vždycky základ. Fabrikátor. Materiály tady výživa. Voda. Takže vyrobíme si pitnou vodu.
Můžeme tady výbava, nástroje, světlice, to máme z toho, jsme tam sebrali ty krystaly, ty kameny. Jednorázový zdroj světla, užitečný odstrašení některých predátorů. Potřebujeme to, já myslím, že ne. Poměrně důležitý ten skener mám tady takhle v plánu. Skener, tady nějakou kyslíkovou lahev, že jo, ať vydržíme dny pod vodou. Kompas. A ten skener potřebuji tady tu baterii, titan máme. Tak, tady máme jídlo. No to jídlo, s tím vydržíme dlouho s jídlem. Teď si můžeme, tady máme uložený prostor. Různé věci. Nemusíme jich mít, že jo? Těstu škovníku tolik, to si... Na výrobu si pak sem přijde, když budeme něco potřebovat. Vejce. Zase titan, teď nepotřebuju. Já mám ještě dvě místa. Sněhovou kouli už vůbec, to pak vyhodím. Nebo tady... Co tady ty chaluhy, daj se jíst? Nepotřebuju. Sůl, přípravy jídla a dezinfekci, můžeme se zatím nechat. Sklo. Historická síra, takže ten sklad máme plný, počítám. A máme tady dost prostoru u sebe. Jedle okýnko ven. No něco si přečtem. Takže jsme se naučili zase něco vyrábět. Jsou různý teda návody. Tady ten skener, tohle máme připlý, aby jsme na to viděli, když sbíráme ty materiály na tu výrobu. Bojka si můžeme vyrobit, takže se značkujeme ty místa po té mapě. Monitorovací místnosti. Tady máme různě už ty místa označen, ale něco je tam poblíž. Buď je to nějaká ryba velká, nebo počasí nějaký špatný. Kdo ví? No, tady máme různý ty vzkazy a co jsme prošli. Jsme začínali tím šestým dnem. Tady sedmý den. Tato mimozemská technologie vykazuje datový vzor, který silně koreluje s dříve zaznamenaným nouzovým voláním. To jsme různě sbírali už, no. To je ta neznámá žena, jak jsme ji potkali, která se nás ptala, jestli patříme do té společnosti Altero. Nějaký exoskelet měl, nějaký ten lítací přístroj. To je nějaký asi oblečení moderní, s kterým může člověk lítat. Takže nejsme tady hlavně sami, my jsme ta Robin a sem je ta naše ségra, kterou hledáme a konstatovali jsme, že ta sem tady šplhla u managementu. Desátý den to máme teď. Šance na přežití by byla výrazně lepší konstrukcí podvodního vozidla. Survival rate would be greatly enhanced with the construction of an underwater vehicle. To si pak postavíme. Tady jsou ty informace, o kterých jsem mluvil, co jsme sbírali, nějaký ty vzkazky. A po cestě na té pevnině osobní deník. Takže my, Robin, si tady máme zaznamenaný. Měla jsem uhodnout, že Altera najde způsob, jak připnout sami na křídla, jako bych věděla, že to udělají mě. Jak byla ovládnou Xenoworks, snažila jsem se jí varovat a byla tvrdohlava jako jeho. Od té doby, co jsem byla dítě, jsem se vždy chtěla od ní tak odlišovat. Šrotovník. Rychleji, méně pravidel hry. Ale jsem netolerovala firemní byrokracii, Altery o nic víc než já. Jen
se pokusila změnit zevnitř. Myslím, že nakonec jsme vždy chtěli podobné věci. To byla teď je ta žena, co jsme potkali. Co má ta ženská za problém, ta exoskeletu? Proč vlastně říkám, která ženská a co sakra dělá na této planetě? Není to nejlepší místo pro dovolenou. Znala terén dostatečně dobře, aby skočila ze strmého útesu a udělala dramatický dojem. Takže hádám, že to už nějakou dobu je. Ale jak dlouho mě sleduje? Řekla, abych se zdržela dál od ní, nebo mimo její území. Co mohla v této zamrzlé části planety chránit, pokud tu někde nemá útočiště? Určitě mluvila o altéře, nepotkala sem? Pak se ji zkusíme najít. Takže tohle perfekt, uložíme. Super. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr kanálu, napište jakýkoliv dotazy, typy, které vás napadnou, jestli jste hru hráli, nebo jestli si ji pořídíte. Já díky moc za podporu mojí tvorby a budu se těšit zase na příště v dalším pokračování této výjimečné hry. Mějte se krásně, famózně a opatrujte se.